Ujede po tampí. No, jede, tak můžeme stát tady. Hele, ale já mám obavu, že housenka se tak trochu zastaví. Ujede se, zastaví se. Zastaví se, že jo, mi se taky zdá, že brzdí. Tady je nákladňa. Jo, a tady jede fakt teda jako housenka. Jako šnek spíš. Vaška, už to pomálu vypínám, teď on to, je to jede fakt krokem.